Já jdu zkontrolovat světla.
volno. A městní povin. Městní povin, pak jsou krasy. Jeden krasy, kde se teď bude ten dlouhej tunel. Teď bude ten dlouhej. Tady je rovinka, oblouk doleva a na konci toho oblouku je ten tunel. Hej, to tam hli. Já, ty chytla se, já se tam díru, ale... Očekávaný 36.